Too bad you didn't manage to save that woman. She died of a heart attack. What's interesting is that the killer doesn't deal the death blow himself. He murders using machines and devices. That's his MO. Let's go back to your solo action in the power plant. The autopsy will tell us if she was alive then. Don't change the subject. Meaning? The subject is solo action. Well, Dick was on his way back to the Bureau. It'll take some time before you two get used to one another, but don't blame him for what happened to Nick. Boss, you don't think I sent him away, do you? If he's made a mistake, he'll understand it. Because of his knowledge on previous cases, he's priceless to us. But it was me who did the right thing and stayed. Teda, takže ona, ta ženská, nakonec umřela na infarkt. Jak nám to mohla udělat, si takhle umřít? Takový snažení, lasery, bomby, závaží. To bylo šílený, ta minulá kapitola. A ona si nakonec stejně umře. To znamená, ale ještě jedna věc je mi na tom jako divná. To vypadalo, že ten loutkář tam byl. To by ale znamenalo, že kdyby to bouchlo, tak by ho to zabilo taky. Takže, o co mu vlastně jako jde? Jemu nevadí, že umře? Hlavně mu jde o to, aby dostal naši hrdinku? Vypadá to tak, ale zároveň to také vypadá, že jí chce dát jakoby šanci, aby mohla jít po jeho stopě. Jinak by nám neposílal všechny ty nápovědy a tak dále. To je nějaký divný fanoušek. Boss, do you think he's not our guy? You tell me. It'd be good to detain him for a couple of days. But I need a good reason for that. He's on parole. Those guys are vigilant. Maybe Dick will wring something out of him. I need to question him too. At first glance, he doesn't look like the creator of all those sophisticated traps to me. A sidekick at most. Better than nothing. I'm going to interrogate him. Squeeze him like a lemon. Zvláštní terminologie. Dick blamed me for the unsuccessful action. Is he the accomplice? Vyždímat ho jako citron. No tak dobře, ale začneme tím, že se podíváme na deníček a shrnutí minulý pekelně žhavý kapitoly. Ale musím říct, že jsem si to minule teda fakt užil, jo? To bylo něco. To snad v celé sérii Art of Murder jednoznačně nejlepší část. Takže zábavní park New Jersey, říjen 20. Což je vlastně stejný den, jako jsme tehdy byli poprvé tady na té centrále. Takže opravdu pernej den. V zábavním parku jsem našla další stopy. Panenka čarodějnice, kterou jsem střelila, mě zavedla do komory hrůzy, kde jsem nalezla kartu, srdcovou královnu na rohu figuríny. Znamenalo to, že jsem na správné cestě. Ukázalo se, že si kartář vybral jako další místo činu starou elektrárnu. Když jsem tam dorazila, nalezla jsem síť laserů. Laserové paprsky blokovaly přístup do vyšších pater a já věřila, že přerušit je by znamenalo něco zapnout. Bohužel jsem netušila co. Když jsem vyšplhala na jeden z generátorů, zahledla jsem oběť, ženu ležící na jednom z generátorů a nad ní visící asi půltunové závaží. Pojízdní jeřáb, ke kterému bylo závaží uchyceno, byl přizpůsoben tak, aby se závaží v pravidelných intervalech posunovalo dolů. K záchraně té ženy se musela změnit konfiguraci laseru a potom deaktivovat bombu. Času bylo málo a jakákoliv chyba by znamenala odpálení nás obou. No, jednou se to stalo. Podařilo se mi to, bohužel, pro tu ženu příliš pozdě. Než jsem se k ní stačil dostat, ta žena zemřela na infarkt. Co víc, když jsem zjišťovala, jestli stále žije, někdo si mě vyfotil a potom utekl. Tak co, Niku? Co na to, týž Dicku? Zapomínám, že už máme novýho parťáka. Co na to říkáš? Dick has his virtues, but it's gonna take a while before we click. How's it going? Acting the fool? You can see he did time. He demands a lawyer. We may have problems soon, and there's no time for fooling around. No idea how to get it out of him soon. Maybe I should show him the pictures of the victims? Oh. Yeah. Have you got the files of the murdered people? Ruth was supposed to get them for me. I asked her for Benson's file, too. I'll check my room. Maybe the papers are already there. Yeah, you do that.
need to have an urgent talk with the prosecuting attorney. Isn't it too early for that? It's a totally different case, but I'll be back soon. Just give me 5 minutes. Fine. I'm off then. I'll be back in a jiffy. Dobře, tak než půjdeme ho vymačkat jako citron, tak zejdeme nejprve pro ty obrázky. Nikdo tu není, a tenhle ten stůl už patří někomu jinému. I was mad that he was off. Now he's gone for good. No jo, zatím to teda na žádnou úchvatnou spolupráci s novým parťákem moc nevypadá. Tak kde pak máme ty dokumenty? Jo, tu bude tady. These are the files I asked Ruth for. A pak tu máme ještě nějaký popisováč. Zelený. A green non-permanent marker for whiteboards. Jo, pěkná barvička. Edward Carter died at the Grade Crossing. A zničený brýle. I když po té autonehodě spíš říkám, jak to, že má dohromady pořád jako celou hlavu, jo? Že se mu nerozsypala na kousky. Ale to by bylo asi až moc brutální na tuhletu hru. Kdo ví, jak vlastně skončil, jako v reálu, kdyby ho smetl vlak, i kdyby brzdil. Jej, to by asi nebyl pěkný pohled. Jane Harrington died in the power plant. Tak strašně se snažíme ji zachránit, riskujeme přitom život i celou budovu. A ona si nakonec umře na infarkt. To je drzost. Thomas Dawkins electrocuted in the kitchen. Jo, to je ten, co vydával tu kachnu a najednou ho to fláklo. Mimochodem divný je, že ji vydával v tomhle. Proč měl na sobě kabát a kravatu? Madison Colby died in a garbage truck. No, tu bych teda očekával taky v trošku jiném stavu, jo? Melanie Jensen, gas poisoning. To byla asi nejméně brutální vražda, ale i tak hnus. Pojďme skočit ještě za Wangem. A co pak tady dneska vyrábí? I like Wang, though sometimes he teases me. Ten má pořád strašně napilno. Hey there, doing something for me? Whenever I can. The boss is extremely interested in this case. It's curious that every agent that comes here says the same. If you want to hear the boss himself say that, no problem. I know you have no mercy on your superiors, but why trouble him? Cut it out. But you love talking to me. A to je vše? Znělo to, jako bychom po něm něco chtěli. The IT is sick? Yeah, I think it's serious. Wang, stop freaking me out. Where will I get a replacement? He got sick when installing the disk in the server room. A virus got him. Flu? Worse, a computer virus. I think we're never going to see him again. You don't look so good yourself. Maybe you're infected as well. To be precise, a Trojan horse attacked him. You know what the symptoms are? You don't feel like going through the main gate? Right on. This could be a problem. There's just one entrance here. That's why I'm worried about him. I'm off, but I'm going to intrude on you some more. And I thought you were getting back on vacation. No jo, co když tam venku mezi dveřma číhá virus? Počítačovej. Tak to bychom se báli o vlastní životy, no a hlavně o naše mazlíčky počítače. No, to bychom měli. Pojďme si trošku zavyslíchat. Tak, frajírku, jsi v průšvihu. You can see he fell foul of the law. Can I smoke?
No smoking here. Got you too, huh? You were doing time. What, do I look like that kind of guy? 99, sentence for rape attempt? The chick changed her mind and I was so turned on. You know what I mean, doll? What about you? Were you popular in prison? That's not fair. Precisely. Christ, I'd rather have a guy questioning me. Who are you covering up for? Nobody. I'm on parole. Got it? How's that possible? You're a security guard, and yet you saw nobody in the park? I'm in big trouble again. You've earned it. You need a scapegoat, and I'm like a perfect candidate, as always. Spare me the self-pity. Who the hell should I pity? Do you know the victim? Take it away, I got nothing to do with it. I'd have a look if I were you. No, I don't know her. Rings a bell? No. Positive? Positive. Do you recognize the person in the picture? Doesn't look familiar. Focus. Leave me alone. Watch carefully. You think I did it, huh? Looks familiar? No. So maybe you recognize her? Hot chick, even in this picture. Where's my lawyer? We've informed him. Until he comes, I ain't talking. Ale no tak, to zní jako opravdu nic po dobrým nevymámíme. Možná by to chtělo vypnout kamery a trošku si s ním pohrát. No ale nevím, jestli na to zrovna naše hrdinka je stavěná. I feel like you'd like to tell me something. No. What did you see there? Ghosts. Think. We'll dig everything out anyway, sooner or later. But if you cooperate with us, we may turn a blind eye to your amusement park sins. Okay, I know that woman. Which one? This one. Jane Harrington, what did you have in common? Damn, only the best stuff, you know, a trial. Which trial? She was in the jury. The other people? You know somebody else too? I hope the guys behind the wall can see I'm cooperating. Let's get back to the main point. This is the main point for me. All right, you're cooperating. So? Her and a few other guys. What? They were jurors in my trial. Fine, have a smoke. No teda. No to vypadalo zpočátku, že vlastně o ty konkrétní oběti vůbec nejde, že tam jde o to provedení vraždy a o nějakou tu propojenost s naší hrdinkou. Ale ty oběti měly jednu věc společnou. Byli v porotě, když soudili tohle šmejda. O co tam tehdy šlo? You didn't even ask what trial he was talking about? He had a few. Only two with the jury, if I'm correct. The first one was a murder case. They acquitted him. The second one was a rape case. Well, only the latter makes sense. He would be taking his revenge on the jury for the sentence. I don't know anything about the jury members. I'll ask Ruth for his file. Go ahead. I'll find out in a second. Damn it, you can't smoke in here! Že by to mohlo být tak, že ho prostě poslali do basy a když je z ní venku, tak se rozhodl, že se bude mstít. Ale ten trouba mě prostě na vraha nesedí, ani náhodou ne. Do you have Benson's file for me by any chance? Here it is. As fast as lightning. I've almost overheated my internal hardware. Thanks. Call on the boss. He wants something from you. Wants to know what I think about Benson's questioning, I guess. Listen, what's up with the IT? Doctor's leave. Too bad. What happened to him?
He got a cold in the server room. How was that possible? Actually, I don't know much about it, but Wang told me he was reconstructing disks, byte after byte. You know, the same disks he had burned. See you, Ruth. Bye, sweetheart. No, než půjdeme za šefikem, podíváme se na tu složku. It's Benson's file. Jo. Ale koukám, otevřít to nemůžu. Možná se nám to už zaneslo do dokumentů. Ale jo, máme tady soupisy těch prvních jaksi obětí a tohle je ta aktuální v té továrně. Hlášení FBI, případ blablabla, vražda, podezřelý kartář, oběť Jane Harringtonová. Popis události. Oběť se jmenuje Jane Harringtonová, členka představenstva Nanosoft Corporation, zemřela na infarkt. Událost se stala 20. října 2009 okolo 11. hodiny odpolední, no to spíš večer, ne? Policejní vyšetřování objevilo, že oběť byla nalákána do staré elektrárny na předměstí. Na místo činu přišla dobrovolně. Poté byla přemožena, svázána, dostala roubík. Na tělo oběti bylo nalezeno na generátoru, nad kterým bylo zavěšeno půltunové závaží, bylo připojeno k jeřábu. Pojistný jeřáb byl upraven tak, aby se závaží na něm zavěšené sunulo dolů v pravidelných intervalech. Žena zemřela na infarkt. Příčinou infarktu a následné smrti byl šok. Oběť si uvědomila, že bude rozdrcena váhou klesajícího závaží. Bitva ukázala, že oběti byla vstříknuta injekce pancuronium, která vedla k uvolnění kosterního svalstva. Mimo několika modřin a odřenin neměla oběť žádná vnější zranění. Karta, srdcová královna, byla objevena nedaleko místa činu v zábavním parku. Je to jediná stopa propojená s pachatelem. Zapsala agentka Nicole Bonetová. Jo. Pak tady máme psychologický profil vraha. Od toho experta, výborně. Psychologický profil sériového vraha, označení kartář, pohlaví muž. Kartář, kódové označení sériového vraha. Je nařčen ze spáchání 7 vražd v rozmezí mezi roky 2003 až 2008. Jeho oblasti jsou celé Spojené státy americké. Jedná se pravděpodobně o dobře stavěného bělocha ve věku 45 až 50 let. Na každém místě činu po sobě zanechává podpis, srdcovou kartu. Všechny karty pravděpodobně pocházejí ze stejného balíčku. Vrah plánuje precizně každou vraždu. Opatrně připravuje zařízení, která jsou použita k usmrcení oběti. Oběti nezná osobně, ale ví o nich mnoho informací. Vždy si nechává dostatek času k přípravě další vraždy. Díky chytré manipulaci vláká oběti na předem připravené místo činu. Je mimořádně inteligentní. Nezabíjí vlastníma rukama, ale namísto toho vynalézá speciální zařízení, které ovládá z bezpečné vzdálenosti nebo je ovládáno předpřipraveným programem. Pravděpodobně nepracuje sám. Nezanechává žádné stopy, které by vedly k odhalení jeho identity. Je pečlivý a důkladný. Perfekcionismus, ukazující se v případě pasti, by mohl znamenat, že kartář je ukázkový případ obsedantně kompulzivní osobnosti. A kartář nezapadá do typického profilu sériového vraha. Jak pachatelovy motivy, tak ani spojení mezi oběťmi nic z toho zatím nebylo objasněno. No, zapsala mudr Alison Whiteová, tak to není o to experta. Protože ten se nám ještě neozval. Jo, a pak tu máme složku Bensona, pojďme na něj. Jméno Archibald Hughes, příjmení Benson, narození březen 7.78, místo narození Portland, Maine, bydliště 56, Blackform Road, Lauren Hills, New Jersey. Rodinný stav svobodný, Archibald Benson, 31 let, žádné stále zaměstnání nestuduje. Byl nařčen z vraždy Carol Austinové, 33-leté ženy čtoucí z karet, vykládající horoskopy a tak dále. Žena byla zastřelena buď během čtení z karet, nebo bezprostředně poté. Balíček karet, který používala,
zmizel z místa činu, ale. Byl nalezen u Bensona, avšak z procesních důvodů nemohl být považován u soudu za důkaz. Benson a Austinová měli poměr. V roce 98 byl souzen za vraždu Carol Austinové a byl porotou zproštěn obvinění z důvodu nedostatečných důkazů. O rok později v roce 99 byl Benson obviněn ze znásilnění a odsouzen k 5 letům odnětí svobody. V roce 2001 po odpykání 2 let z trestu byl z vězení propuštěn za dobré chování. No jo, není na tyto pouštět zločince a nechávat je páchat další činy. Roku 2009 se Archibald Benson dopustil drobné krádeže a v souladu s rozhodnutím soudu byl po 3 měsících ve vězení potrestán veřejně prospěšnými pracemi a pracoval jako ochránka v zábavním parku nedaleko New Jersey. Tak ne on jako náš kartář, ale jako jiný vrah. A je možný, že právě proto tady dochází k těm vraždám. Ta porota ho osvobodila. Navzdory tomu, že pravděpodobně zavraždil tu kartářku. A je možný, že teďka se někdo mstí vlastně tím, že z jeho pohledu vykonává v podstatě spravedlnost. A když to vezmu kolem a kolem, tak svým způsobem ho i chápu, jo? Oni přece jenom propustili vraha. Pravděpodobně teda, jo? Samozřejmě nevíme žádný další informace o tom, jak se to tedy jako stalo. Ale dost možná to tak bude. Takže možná tu bude někdo blízký tý Carol Austinový a chce se teďka mstít na rodcích. Ale rozhodně si nenechá uniknout ani toho Bensona. No já bych mu teda smrt přál, jo. Za vraždu, to si myslím, že je férovej obchod. No ale půjdeme teda za šéfem a uvidíme. May I? We're releasing Benson. His lawyer's taken him. He can afford a lawyer? Haven't you read the files? His father's a big shot, a politician, and a filthy rich one. A black sheep in the family is like a conspicuous zit in close-up. Benson Sr. even has a motto. No exceptions. He's made a weapon out of a family misfortune. A proper bastard. One way or another, it's good to have an eye on the young Benson. He's got an alibi. Yesterday afternoon before coming to the amusement park, he went shopping at the megastore. There's a video recording. They're fast. They must have been tipped off sometime before the investigation. Or Archie is involved in it and he knows it himself. The pathologist's opinion matters here. When Jane Harrington was tied up, what was the substance the murderer had given to her? Find out who she had lunch with yesterday, who she called, etc. I dug out Benson's first case. Anything interesting? Yes. In 1998, he was accused of killing Carol Austin. She dealt with health food, meditation, channeling, horoscopes, and, be careful, reading the cards. A modern witch. She was probably shot while fortune-telling, but the card deck disappeared. Yeah, what about Benson? He had an affair with that woman. The deck was found at his place, but was removed from the evidence list. Some kind of procedural negligence. Circumstantial evidence? Yes. There were no witnesses, and no murder weapon was found. However, Benson's alibi was questioned. He was seen near the crime scene. It seemed that he was the murderer, and the press treated him as if he had already been convicted. But he was acquitted. And the jury was admirably impartial. And here's the most important thing. The card man's victims are the jurors from this trial. Oh, well, that's some news. Only them? Nobody else? Not so far. Everybody that's connected with this case has to be found and protected. The jurors, the prosecutor, the judge? The detectives, the defense attorney. I'll give it to Ruth. You make sure you find the murderer. No a co Benson? Teda jako ne, že bych jako měl obavy o jeho život, jo. Popravdě řečeno, kdybychom měli tu možnost, tak mu dám jeho adresu jako kartářovi, jo. Aby viděl, kde toho Benska najde. Ale přece jenom podle mě půjde hlavně po něm.
No. Tak co tu máme dál? I've got a problem with the motive. Yeah, what might it be? A relative's taking vengeance on the jury because they've freed a monster? The problem is that Benson seems to have been the only person close to her. And as the alleged killer, he should be the most threatened. There has to be somebody from her family. If not revenge, then what could have caused the actions of this psychopath? Because we're dealing with a psychopath here, right? He feels really hurt by the world. Maybe he even thinks that his mission is to mend the world. Now, the circle of suspects is pretty narrow. Maybe it's just one of the jurors. Let's have Ruth check if the voting was unanimous. That's all I have to say right now. I'll go and see Wang. Maybe he's found something. Go, motivate him. This case is already covered in the media. I don't want the press to lynch us. I'll be getting back to work. You do it. Things are heating up. No, to je docela dobrá jako myšlenka, jo. Klidně by to mohlo být někdo další z porotců. Přece jenom, pokud tam přišel někdo s ideálama, opravdu čestný a tak dále, a najednou tam asi ze strany fotříka toho Bensona došlo k nějakým úplatkům, nebo možná vyhrožování, zastrašování, těžko říct, aby jako smetli ten případ ze stolu a prohlásili ho za nevinnýho. No tak to ten dotyčný, ten poctivej porotce, nebo soudce, nebo prostě někdo takovej mohl brát jako zradu ty svý profese a mohl se chtít na těch ostatních skorumpovatelných lidech vlastně pomstit. Ale stejně to vypadá, že hlavním terčem by měl být ten Benson. Jako logicky, jako vrah. Dopádně tohle nám do toho případu vnáší spoustu nových věcí. Je to fakt super. Otázkou je, co budeme podnikat teď. Takže, počíme za Wangem. Have you found anything? I've got something, but I need time. Are you cultivating bacteria cultures? I've discovered what could be a partial fingerprint on the chip from the car. Doesn't sound very promising. It's a novel technology. The substances present on your skin cause minor metal corrosion. Getting the fingerprint requires a lot of caution and patience. When? Well, my overtime limit is exceeded, so... As an external expertise? It's possible that I'll work on it. That's what I'd like you for. Oh, can I see some sunshine here? I'm off. Ah, here you are. What's the deal? Yeah, guess who called? The president? Yeah, don't count on that. Somebody who's much more interested in you. My father? Nope. It was somebody who claims responsibility for the murders at the crossing and in the power plant. Maybe it's a scam. That's hard to say right now. He wants to talk to you. He's gonna call once again. Where should I pick up the phone? Behind the one-way mirror. Let's get going. Give me a minute. Hurry up. Ready? Yes, answer it. Yes? Agent Bonnet? Who's this? I want to speak with Agent Bonnet, otherwise I'll hang up. It's me, Nicole Bonnet. I'll call you Nicole, okay? Okay, and how should I call you? What code name have you given to me? The Card Man. The Card Man? You understood so little. So you don't like it? And how do you call yourself? Not so fast, my dear. My real name is unutterable. You can't get to know it, or else you'd die. So, you're like God? If you're persistent, maybe someday you'll find out. For now, you can call me Paul. This name's as good as any other. What do you want, Paul? Talk about Jane Harrington and Carter. Did you know them? Yes, those greedy creatures. Do you know why Carter is so punctual? You promised something to him. I told him it was a trial. He had to learn to use his GPS to determine the time of his ride to the second. He had to learn to manipulate time. And why was that? I sold him an idea for the perfect murder. What idea? Killing one's wife is really trivial. Enough of that. Paul, you mentioned Jane? I appreciate you calling me Paul.
I told Jane I had something on her company CEO. She was a very ambitious woman. How long did it take to convince her? Not so long. My information was trustworthy. You see, Nicole, good bait is enough. Believe me, it was always about something ugly and illicit. If I'd offered world peace, they wouldn't have been moved. They would still be alive. Are you planning anything else? Nicole, please. Let's talk like intelligent people. When are you going to kill the king? No, tak to byl teda zajímavý rozhovor. Jenomže, nenapadá mě jakákoliv stopa, kterou bychom díky tomu měli. Jo, to, že svý oběti dokázal vylákat na určitý místo, do té jeho pasti, to víme. To jsme viděli už předtím. You got him, Wang? Wait, he hung up too soon. He was calling from a different state. What do you think about it? We have to analyze this conversation. Wang, can you do it for us today? No way, tomorrow. Wang? There's some training in the HQ. They told me I'd get fired if I tried to get out of it once again. If you're in a hurry, do it yourselves. Nothing difficult. Yeah, and tomorrow the same people from HQ are going to ask us why it's not done yet. We can send them the recording. And they'll keep it for a week. I'd rather wait for Wang. I can work on it for a second, but don't expect too much. Thanks, Wang. So now I'd like to be alone. Don't disturb me. Nicole, wait. What is it, boss? There's a parcel for you. A parcel? Does Ruth have it? God forbid. Our sapper deals with such mail. Go there quickly before he detonates it. Do you have fun like this every day? Don't talk like that. We sappers are superstitious. Okay, but we've just lost some evidence, and maybe even a chance to save somebody's life. We took the box from the sidewalk with the help of our robot, of course. It was carelessly wrapped in paper that just fell off of it. The robot placed the box in the chamber, and I informed the boss. I didn't do anything with it. Could it have been a time fuse? Sure. Are you going to analyze what's left of it? I've got nothing better to do. And the wrapping, do you have it? You can take it. Okay, see you. Bye. No, tak vypadá to, že opatrnost se někdy vyplatí. Třetí balíček a tentokrát výbušnej. To je teda změna. Ale já hlavně nechápu, jak je možný, že to sem prostě dokáže někdo dostat. Vždyť na celé budově jsou všude možně kamery, všude po městě jsou kamery a oni to nedokážou jako vysledovat, kdo to sem dává. Máme akorát balící papír, no to je fakt super. The wrapping of the box in an evidence bag. Vypadá to jako papír, no. Jsme tu hotový, že jo? Můžeme dovnitř? Don't go in there, it's forbidden. Já se chtěl podívat na tu bombu, no nic, no, tak jdem. Můžeme se mrknout ven, nejspíš, trošku na vzduch. Taky by mě zajímaly ty kamery, ale jo, jsou tady, podívejte na ně tady nahoře. Je jich tady tolik, že by si prostě museli něčeho všimnout. Jo, taky koukám, že to má. Že tam už je jakoby další den, tak to je asi ještě ráno. To jsme měli teda pěkně rušnou noc. No, ale nijak jinak se to tu nezměnilo. Auta pořád jezdí, letadla lítají, takže půjdeme dál pátrat. Still here? I'll be off in a minute, headed for the HQ. You're gonna sleep there? The night shift. Can you examine this piece of paper for me? Under a microscope? Wait here.
Have you analyzed the conversation with the killer? I've extracted and deleted the track with his voice. Didn't have time for anything else. Oh, thanks anyway. You'll be able to do the rest. Can you show me how? I don't have time now, but the interface is user-friendly. You'll manage. No, tak jo, dáme se do toho. Well? I don't know. What are you looking for? Something out of the ordinary. Traces, burns, some particles. There are some organic fragments. Probably seeds. Can you just take a picture and transfer it to the computer? You want to stay here? Because I'm leaving. Go ahead. Just don't switch off the computer and the scanner. Okay, but it's on your own responsibility. I'll let the old man know you're staying. You can trust me. Do you know the fairy tale about the sorcerer's apprentice? Take it easy. See ya. Jen klid, nic ti tady neprovedem. Maximálně tady něco vyhodíme do luftu. No, takže dostali jsme jeden sáček s těma nalezenýma semínkama. Tamhle máme, no jo, no. Dobře, takže budeme potřebovat určitě opět rukavice. Chtělo by to nosit jedny u sebe. Vypadá to, že to je velice běžná věc pro nás. Pytlíky vzít další nemůžem. Ale je tu nově pinzeta. You can't forget about tweezers if you're working with a microscope. Jo. They're very useful for moving small objects under the microscope. Mhm, výborně. Tak začneme tím, co dobře známe, a to je teda skenování toho obalu. The wrapping of the box in an evidence bag. The wrapping of today's parcel. Je tu nějaká značka, asi výrobce balícího papíru. Jedna z nich je výraznější než ostatní a jinak tu nic zajímavého nevidím. One side of the evidence. I've scanned both sides of the evidence. No, tak to bychom měli. I can't imagine securing evidence without these sterile, proper-sized bags. The wrapping of the box in an evidence bag. Tak a teďka půjdeme na ty semínka. Chtělo by to je vytáhnout, ale tentokrát asi ne do rukavic. A bag with seed fragments. Fragments of seeds held with the tweezers. Jo, vidíme je tam, teda ty jsou malinký. No jo, semínka. Semínko od melounu to teda rozhodně není, no. Takže jak to vlastně provedeme? Samples are places on slides. Zatím tam nic nevidím, no. Není se čemu divit. Nejprve to musíme nějak prosvětlit. To bude asi tenhle vypínač. You turn on the microscope with this switch. Tak. Tam musíme dát to, co hledáme. Už budou ty semínka, ale musíme dát na to sklíčko. Samples to be examined under the microscope are placed on a slide. Normální sklíčko. No, krásně se to leskne. Pěkný efekty. I put fragments of the seeds from the wrapping on the slide. A tady máme semínka. Čemu je tohle?
After pressing the button, a picture of the sample is taken and sent to the database. Aha, ale teďka teda na čase se na to podívat hezky zblízka. Je to nějaký rozostřený, takže to bude muset nejprve nějak trošku zaopřit. Ne, to je moc. A jo. No, a co teď? Máme tady pinzetu, můžeme s tím jakoby manipulovat. Můžeme to otáčet. Aha, můžeme to taky překlápět. A bude třeba to asi sestavit jako takovej puclík. Aha. To k sobě pasuje. Jo. If I want to find out what kind of plant has such seeds, I need to use the database. Jo, pojďme do databáze. I did it. Now I need to check the results in the database. Je to nahraný. Zbývá nám se na to mrknout a trošku to zanalyzovat. Semínko, jedna část papíru, druhá. I should fit the seed to the template suiting it. Potřebujeme porovnat, který semínko to doopravdy je. No. Dle velikosti by tomu mohlo. Ne, to se mě zdá trošku malý. Tohle sedí perfektně. Jo. No, tak to bychom měli semínko. Eleocharis rufilata. Vůbec netuším, co to je. Tu máme ten papír, ale nic divného na něm není. A tady máme tu značku. This map shows where Eleocharis rufilata is found in Louisiana. These are the parishes of Terrebonne, Jefferson, and Plaquemine. Šlo nám o tyhle oblasti, kde se to pěstuje. Asi bychom si to měli vytisknout. Tak, ale to není všechno. The map shows the places in Louisiana where the Louisiana Navigation Company had its offices. These are Gretna in Jefferson Parish, Detalion in Terrebonne, and Baton Rouge in East Baton Rouge. Podle původu toho papíru tady máme další místa a jak tak na to koukám, tak se shoduje tato oblast a část tyhletý. To si taky vytiskneme. No. Myslím, že máme hotovo. A printout connected with the company. A printout connected with the plant. The map shows the places in Louisiana where the Louisiana Navigation Company had its offices. These are Gretna in Jefferson Parish, Detalion in Terrebonne, and Baton Rouge in East Baton Rouge. No, není to špatný. Sice to není dost na to, abychom mohli jít na jistotu, ale třeba ještě něco zjistíme na základě té analýzy nahrávky. Takže pojďme skočit dolů a podívat se na to.
bude tady ten přístroj. I think I heard a radio while talking to the murderer. If only I could locate that station. Filters will let me remove some of the interference. Jo, tady to vypadá složitě, ale naštěstí většina tlačítek nejde použít. Stop, play, pauza, analýza, filtr, zpátky, reset. Jo, no tak nejdřív si to přehrajem a... Nebo počkat, možná nejdřív provést analýzu. To nám řekne analýza. Analýza to rozdělí do několika oblastí. 1, 2, 3 až 7. Tak, pojďme si to teda přehrát. Wang removed the track with the killer's voice. Tam někdo seká trávu, ne? To zkouší nastartovat. Konečně ticho. Na třech místech tam je slyšet nějaká hudba, ale vždycky přehruší ten rámus tam. To snad vypadá, jako by tam byla parta nějakých kutilů, do něčeho tam tříska, něco tam vrtaj a ještě se to odehrávalo vedle letiště. No, teďka by to teda chtělo některé části odfiltrovat. A začneme asi tou první, tam se neděje víceméně nic, takže to by nám nemuselo vadit. Such a filter removes all similar interference. Pojďme to filtrnout. I managed to remove some interference from the recording. Dobře. Provedeme další analýzu. Máme tady opět několik částí. Tak než to budeme pouštět znova celý, tak zkusím vyhodit ještě druhou část. Ta se mě taky moc nepovzdávala. I managed to remove some interference from the recording. Dobře, hodíme tam další analýzu. Tak. Já se nám tu už ale začíná poněkud jako měnit. No, trošku to pustíme dopředu. Jo, tam někdo startuje. Nechce to chytit. Ale jo, už to jede. Dost. Je to lepší, ale furt to není ono. Vyhodíme ještě třetí část.
It couldn't be better. Now I should carefully listen to the recording. Tak, hodíme to dopředu, abychom začali zvukem, nemá cenu sledovat 40 vteřin ticha, a jdeme na to. It's a radio station from Lafayette. Aby si užili kulturní vložku. I've found something on the wrapping. So it wasn't destroyed? No, the sapper took it off earlier. I found particles of seeds on the wrapping. I examined them under a microscope. And? It's Eleocharis rufolata, a plant found in Louisiana, in Terrebonne, Jefferson, and Plaquemine parishes. That's not enough to find the murderer. On the wrapping, there's a logo of the Louisiana Navigation Company, showing a steamer. You think it's a hint from the card, ma'am? Yes. The Louisiana Navigation Company had its offices in three parishes, Jefferson, Terrebonne, and East Baton Rouge. It's still too little to find the killer. What do you think about it? Can you sum things up? We've found the following hints on the latest parcel. A shipping company from Louisiana that had branches in Baton Rouge, Gretna and Jefferson Parish, and in Terrebonne Parish. Seeds found in three parishes, Terrebonne, Jefferson, and Plaquemine. Thanks to the phone conversation, I was able to identify the local radio station in Lafayette, but that's not enough. The range. I think the radio's range is 60 miles tops. Draw a circle with such a radius around Lafayette. I'll do it in a minute. Dobrá rada. It will be easier to analyze the data on my board. Hodíme tam teda ty papíry a uvidíme, jak se to sejde. Nothing's happening. No tak pochopitelně, když tam je teprve první. No, vidá. Vypadá to na tyhle ty dvě oblasti. No a teďka co? Tady je Lafayette. A podle Dicka tam je určitý rádius, takže kdybychom nakreslili kružnici. Jo, fajn, na to potřebujeme ten fix. Terrebonne Parish. The town's called Detalion. No, tak to už je hodně konkrétní. Ha, jdeme si pro tebe, šmejde. So we've got the place, Detalion, Louisiana. What do you think we should do next? That's nice of you to ask my opinion. Okay, we could have been influenced by autosuggestion. No way. But I think we should check it. Hallelujah! Tomorrow morning, by plane. Prepare the necessary documents. Okay, I'll let you know about the flight. I'm going home. Maybe I'll get enough sleep for once. See you at the airport. I'll call you. Bye. Okay, bye.